stadionu v Králově Poli hrála liga. Sparta na něj ráda vzpomíná díky úspěšné baráži, která jí v souboji se Žilinou zachránila ligovou příslušnost. Teď jí šlo o titul. Je vaše mužstvo v optimální pohodě? Objevily se takové spekulace, že snad i Slavia měla zájem motivovat nějak Brno v tomto utkání. O tom nevím, já si myslím, že mužstvo je v pohodě, i když zdravotně není dobrý Petr Vrabec, který dneska nenastoupí, má problémy s kotníkem, místo něho nastoupí Horňák. Roman Kukleta opět dneska nehraje, přestoupil vlastně nedávno, určitě stál dost velké prostředky a vyplatí se vám takový přestup? No, já myslím, že se vyplatí a vyplatí se buď do budoucna. Roman momentálně není po fyzické stránce tak na tom dobře, aby tyhle ty zápasy, tuhle tu sérii středa, neděle středa mohl absolvovat. Navíc má problémy s achilovkou, takže není úplně zcela fit a já si myslím, že takový zápas potřebuje na hřišti 11 zdravých hráčů. Přesto Roman dává určitou nelibost, že nehraje. Už při poháru se tak vyjádřil dneska před zápasem taky, dokonce se nechal trošku slyšet v tom, že by, kdyby nehrál do konce sezóny, takže by hodlal odejít. Jak je to? Já si myslím, že Romanovi výroky se nedají brát takhle vážně, protože Roman si opravdu musí uvědomit, že po kondiční stránce na tom není tak dobře, aby mohl absolvovat celý zápas. A pokud se trenéři rozhodli na touto sestavu, tak i taková hvězda, jako je Roman Kukleta, se bude muset kolektivnímu mužstvu podřídit, to se nedá nic dělat. Jako první stříleli brněnští, po hříchu však fanoušci, a to Dýmovnicí. Ohled na to, že domácí hrají souboj srdce s rozumem, nebrali. Žádali výhru, i když ta mohla zmařit šanci Brna na účast v poháru vítězů poháru. Už v páté minutě ukončil nekonečné dohady, jak se bude zápas vyvíjet, kapitán Chovanec nádhernou bombou. Museli jí zatleskat i domácí. Josef Chovanec si na svém 50. ligovém gólu dal opravdu záležet. V 18. minutě Sparta náskok pojistila, po Bílkově rohu skvěle z obtížné pozice střílel Vonášek pravačkou. Sparta opět jednou skvěle zahrála svůj oblíbený signál. Novotný hlavou nezasáhl, jen atakoval brněnského Záleského a od něho šel míč k Vonáškovi. Ve 20. minutě poslal Záleský nešťastně do šance bývalého spoluhráče z Brna Svobodu, ale ten možnost prolajdal. A nad takovým úvodem jen trenér domácích Josef Masopust kroutil hlavou. Kapitán Chovanec byl při chuti, po narážečce s Frýdkem však skončil na trávníku. A snad i proto místo něho střílel Bílek a Rabušice takto protáhl. 20 tisíc fanoušků Jasný vývoj poněkud šokoval. Chutím zpravila akce Šmída ze 27. minuty. Holomek po ní dal svůj druhý ligový gól a snížil na 1-2. Šmíd poslal před branku opravdu nefalšovaný brazilský padající list. Spartou to neotřáslo. V zápětí nestačil Vonášek správně nastavit pro změnu levou nohu. Soudě podle těch dvou šancí, není noha jako noha. No, tak tam tu druhou šanci, co dám horší, to už jsem měl na dlouhou nohu, no. Už to bylo buď a nebo, bylo to skrutný. Mimochodem, kterou nohu raději používáš ke střelbě? Pravou. Siegel v minulém kole dával branky hlavou, tentokrát vyzkoušel i pravačku. Lumír Mistr zakončil svůj únik centrem do ruky. Penalty se však nedovolal. I tak ale Sparta střílela další branky. Frýdek našel Sígla a ten dal svoji 14. branku tohoto ročníku s rutinou. 1-3. Domácí Chovanec a Maléř mu svoji neohrabaností míč snadno ve 43. minutě přenechali. O 100 sekund později si míč přichystal na levou nohu Jiří Němec a další lahůdkový gól. 1-4. Račte si pochutnat, bude to chuťovka. Čtveřice obránců se po Němcově kolotoči stala jen komparzem. Nechtěl byste dirigovat takovýhle orchestr, jako je Sparta? Jo, ta se mě líbí dneska, ano, opravdu. Musím říct, že je lepší, to se nedá nic dělat. Jaký vám jako fanouškovi Bobby Brno a 1-4? Pojďte se, tady o nic nejde vlastně. Spíš, ať je Sparta mistrem a má Bobby Brno šanci třeba hrát pohár.
S nedělním výkonem by ale Brno díru do pohárové Evropy neudělalo. Mělo špatnou obranu a zahazovalo šance. Janošťák střílel vedle a ve 52. minutě minul z dobré pozice i Lasota. Jak si má v takové pozici hráč počínat, ukázal na druhé straně mistr a ve 53. minutě už to bylo 1-5. Lumír mistr si narazil se svobodou a Lasota už na něj prostě nestačil. To už bylo na brankáře Rabušice dost a na jeho místo nastupoval Tvardzik. Háček byl ale v tom, že v Brně asi tak trochu nevědí, kdo je u nich jednička, a pro jistotu si ji oblékli oba brankáři. Rozhodčí Valeš i pravidla byly proti a musela následovat poněkud provizorní oprava. Šlo to i bez jehly a nitě. I přes stav 1-5 si někteří diváci přišli na své. Málo kde si můžete na lize vypít pivíčko přímo u postraní čáry. Zdánlivou idylku pak narušila část fanoušků, hodlajících si asi vyřídit z fandy Sparty účty za pohárový Strahov. Vzduchem začaly létat kameny a pořádkovým silám dalo dost práce oddělit mnohem početnější dav domácích od malé skupinky Sparťanů. Skupina černých šerifů zasáhla dost nevybíravě v sektoru pro hosty. A pak přišel poněkud diskutabilní rozkaz přesunout fandy hostů po atletickém oválu za druhou branku. Ještě se hrálo, ale jen do chvíle, než šerifové nepochopitelně začali hnát skupinu před sebou a došlo ke zmatkům. Jedním z velice aktivních nahaněčů byl i tento pořadatel, který se pak nevybíravě obořil i na náš štáb. Rozhodčí přerušil zápas a otázka na pořadatele zněla, proč vyváděli diváky přes hřiště. Tam už není dál místo nikde, tak je museli centrem tlačit ven ze stadionu. Takže nešlo mimo stadion třeba na ulici je vytlačit? Ne, jedině po ty schodka, tam je to stížené. A nešlo nechat ty fanoušky ještě tam, kde byli? Ne, oni se rvali, tam byli psí na to nasazení a nožama, tak nikdo. Svědectví jednoho z diváků ze sektoru pro hosty upozorňuje i na provokace fanoušků z Ostravy. Ti nemají Sparťany vůbec v lásce a do Brna se někteří vypravili. Ostravští fanoušci křičeli, vytáhněte nože, to byla fraška a spartanští fanoušci odpověděli potleskem. Jo, čili úplně zjídali takový, a když si to uděláte na výsledek 1-5, to vyneruje každýho. Brno vám co do výsledku určitě svědčilo, teď vás čeká v Brně pohár, nebo se rozhodnete pro Košice? Ne, určitě nebudem v Košici hrát, já myslím, že je to rozhodl jedno, takže budem hrát v Brně, ale doufám, že to bude zabezpečení lepší než dneska. Právě, není přece jenom lepší uvažovat o těch Košicích, i když teda dejme tomu budou mít Košice domácí prostředí. Já doufám, že se to bude hrát za Lužankama, protože se to má hrát za Lužankama, protože tady to je neregulární a zaplať pánu, že se nic nestalo a že se nic nestane. Takže trváte na Brnu.